Zdravíčko, doktore, dlouho jsme se neviděli. Protějou čaká mimoriadně plodná jeseň. Je možné, že byste mohla být těhotná? To jako myslíte vážně? Váš oblíbený doktor z Beskyd je zpět. Stejní pacienti. Neměl byste mě spíš nějak povzbudit? Jak? Vy jste doktor. Stejné nemoci. Pořád dokola, tady to jeden dostane a hned to mají všichni. Tady by snad epidemie byla i ze zvrtnutého kotníku. Na Irena se mi zdá nějaká milejší. Pacientům je potřebné vycházet v ústrety a starat se o jejich potřeby. Úplně jako u policie. Druhá séria úspěšného seriálu Doktor Martin. V pondělok v noci na Jednotce.